Takže ahoj lidi, zdravím vás, Mufa, vítejte u dalšího dílu z naší série na hru Prototype 2. Dneska jdeme na misi pro Erko, protože mise pro Erko je nejblíž, že jo? Jo, oni jsou skoro stejně daleko, takže se do toho dejme. Božský zásah, takzvaně. Nejsem si jistý, kterými se jsou vedlejší a který hlavní, proto dělám vždycky všechny, jak pro Erko, tak pro Esko a pro další písmena. Je to trošku jako GTAčko, nemyslíte? Až na to, že v tomhle GTAčku se nic nemusí nekradete auta. Jo, získali jsme minulým díle, jsme získali tady můj milovaný bič. Čekal jsem, kdy ho budu moc získat. A jsem rád, že jsem ho teďkom získal. Nakonec jsem zjistil, že to, co jsem si myslel, že je bič, tak bylo celou dobu chapadlo, lul. To je trapas, ale teďko mám už dvojitou sílu. A konečně mám už sílu, kterou jsem si vždycky přál. Mít svůj bič zpátky. Jsem zvědavý, jak moc bude silnej v tomhle díle, protože v minulém díle dokázali jsme s ním ukrást i letadlo. Hoši, já jsem ale nevinnej. Já jsem jen spadl z budovy a přežil. Takže dneska budeme bojovat proti vládním agentům, dokonce i lul. Dana, it's me. Listen, I know who has Maya. Some asshole named Griffin. He's a government agent of some kind. Fantastic. Okay, Griffin. I'm looking him up now. Yeah, so am I. Tak, jdeme tímhle směrem. Jo, signál jde tímhle směrem dál. Zachy bychom měli agenta Griffina najít. Počkat, agent Griffin? To je Peter Griffin z Griffinovi? Ne, Griffinovi už nejsou to bývali. Ty epizody už začínají být divný. A těším se na druhou sérii 10 čan. OK, jdu sledovat helikoptéru, lul. To by neměl být problém, jsem rychlejší než on. Vypadněte z cesty, vypadněte infikovaní. Jo, jak jsem říkal. Ale je tu nový seriál, který se těším, až bude mít druhou sérii. Jmenuje se Disenchantis. Jestli máte rádi Simpsony nebo Futuramu, můžu doporučit Disenchantis. Bohužel zatím nemá český dubbing. Bohužel pro lidi, co neradi čtou český titulky. Bohudík pro mě aspoň má český titulky. Je to neskutečná sranda, ale kéž by byla druhá série už. Catapult 3-3, this is Red Crown. Provide sit rep. Over. Zároveň se těším, až vyjde v letošním roce Overlord 4. série. Ne hra Overlord, ale anime Overlord. A zároveň High School DxD. Taky anime High School DxD. Jsem zvědavý, jak to dopadne všechno. Uvidíme. Nemám moc o čem bych vám povídal, hoši. Dámy a pánové, bohužel. Můj momentální stav není moc chytrý. Red Crown, we are on the ground, taking the VIP to safety as we speak. Over. Ne. On your arrival, await further orders. Over. Já jsem omylem zmáčku mezerník. Why are we waiting? Why not just kill him now? We wait because Mercer told us to wait. And I'm not about to... Oh, look. It's the teacher's pet. Drop him. Now. Make us. Chtěj, abych je donutil, jo? Máte to mít, chlapci?
nějaký chapadla, nějaký byček a dostanete přes držku, pánové a dámy. Hej, tanku! Zmizněme z cesty, ty otravo. Do prdele! Já jsem chtěl zabít tank. Chtěl jsem první získat tank, to není fér. Takže je mám pronásledovat, jo? I přesto, že po mně budou střílet, ti hajzlíci. No dobrá. Hnedka se do toho dáme. Já jsem pochopil, co mám udělat, hoši. Vypadám se jako idiot. Však já je zaženu zase do kouta, odkud budu muset s nimi bojovat. Jediná priorita je ten týpek, co má tu zelenou šipku. Pokračujme, někdo mi zase volal. Jak já nesnáším, když opravdu upřímně mi volala mamka. Ona si vždycky vybere ten nejhorší čas. Zrovna když natáčím, se rozhodne, že zavolá. Hele, přestaňte po mně házet auta, to je primitivní. Počkat, primitivnější by bylo, když by házeli kameny. Takhle prostě házej po mně moderní technologie. No? Vypadněte mi z cesty, otravové. Nikdo o vás nemá zájem. Hoši, jste slaboši. Přiznejte si to prostě. A ty tam, stůj! Nechám tě utít. Ano tak, když bych mohl ukrást auto, bylo by to lepší. A můžu skákat i po budovách, vlastně jo. Teď to uměl už i Alex Mercer. To by bylo blbý, když bych si to nepamatoval. Tak je ctěná libost, pánové. Chceš různorodné schopnosti, abych to byl vyvinutý, jo? Máš to mít. Takže teďko vyměníme za drápy a čepele. Další. Rána. Vyhoď. Sakra, já jsem blokovat citrlo. Zemři protivníku můj. Hej ty. Přestaň mě tady otravovat. Vem se na tu helikoptéru, která pomůže celou dobu střílí. Hele, balíčky životní energie. Jo, ty, cítím. Mám tě. A tebe taky. Balíčky, zdraví. Vždycky jsou užitečný. Tak pojď. Hoši, druhý kolo. Dáme druhý kolo. Ten si jistý, že tentokrát vám nakopu já prdel. A ne vy mě. Co máš? A co máš? A nějaký tu další ráno. A jedno pořádné zaměření a bam! Hej, přestaň se bránit. To jsou moje útoky, které... To jsem já ten, kdo bych tě měl porazit jako první cámo. Znova. A mám. Teď si můj. O kurva. Někdo tu má vůdce smečky. Moje nyní vypadni z toho. Vrtulníku, kámo. X obrana proti lehkým předmětům. Jak jsem říkal, helikoptéry jsou už lepší konečně než té postavy. Teďko aspoň máme konečně obranu proti lehkým itemy. Tak na. Jinak by ta obrana byla k ničemu.
jeden z vyvinutých si musel, musel pořídit schopnost vnice smečky, že jo? Dělej, rychlej. Spamuj to Bčko. Ty rváči, padni. Padni pod dvoro. O, jak jsem měl si bojovat efektivně, když tihle parchanti jsou tak silní? No, silní. Přesnější termín je, že jsem nemohl využít finální schopnost. Vyctěná libost, Joshi. Tak pojďme na druhý kolo, ne? Cípni. Parchant jeden. Musíte se naučit, když je čas, aby si prohrál. Ještě jedno kolo? A, ty jsi na zemi, jo? Tak se ukáž. A si tě přitáhnu. Hej ty. Odzbrojím tě. Tak, naval. Hej, vem si tu hračku od toho. Fajn, novej cíl. Seš rotovat. A to odlezám. Teď chcím. Tak se ukáž znova. Tak, teď si tě vezmu. Nepotřebuji rozdílné útoky. To jsem splnil už minulý práci. Hej, co je tam? Přestaň po mě střílet ty svoje střely, ty idiote. Tam jsou vyvinutí, který jsou, který by měly být ten mnohem větší priority. Tak, máme tu dalšího vyvinutí, jo. Přesně i dva. Jeden je na vrchu budovy a druhý běží za mnou. Tak si tady jedna rána, druhá rána, třetí rána, ty vypadni, čtvrtá rána, pátá rána, jak jsem ti pátá rána, a teď se o to postará. Ještě jeden je tam, ale. Tak pojď. Neboj se, já tě zachráním. Sejmil tím bičem. Počkej, neměl jsi mít ještě, třeba si já nevím, trápíš navíc. Novinka, kterou ti mám k dispozici, trápy. Aby si mohl efektivněji poradit svýho soupeře. Ale jenom tři vyvinutí ti nejsou tak dobrý. Jsou... Dalo by se říct, že jsou silní, ale nejsou nebezpeční. Nějak významně. Pohodlí zrovna nemají tu otravnou schopnost vůdce smečky. A jak jsou extra otravní a nebezpeční. Hehehehe, mám tě. Padej nahoru, Hellere. Co pak, agente Griffine, nemohl jsi celou dobu zdrhnout?
I can get you access to her. Yes, you can. Hádám, že budeme znovu bojovat proti Mayovi. Takže tohle pro první je všechno, já se s vámi loučím, je to krásně. A já se budu těšit na příště, čau. Need intel on somebody named Carson. Worked for the same outfit Griffin did. I'll do my best. That agency is sewn up pretty tight though. You might want to consider asking Colonel Rooks. Yeah, I'll do that. Listen, you at the safe house? I gotta ask you something. Yeah. Come on over. Tak, jak jsem říkal, tohle je pro dnešek všechno a zatím čau.